Dobrý den a vítejte při dalším podcaste Dotyk. Já ja jsem Ondrej Macko a dneska mám špeciálneho hosta. Je to Libor Bauer, který pracuje v spoločnosti Samsung a má na starosti produkty spotřebné elektroniky. Ahoj. Ahoj Ondrej, jsem rád, že som mohl přijít. A zdravím tebe, zdravím všechny posluchače tvého podcastu. Libor, my jsme se stretli na výstave IFA v Berlíne. Výstava spotřebné elektroniky a bol som aj na tlačovej konferencii. A musím povedať, bežný človek pozná Samsung predovšetkým cez telefóny. Je to taká najviditeľnejšia časť Galaxy telefóny, tablety a podobne. Ale to, čo som videl na výstave IFA, ma očarilo. Celý ten stánok obrovský, ktorý tam bol, no stánok, to bol celý pavilon a bol naprataný technikou od, od, podlahy až po strop. Celkom jsem si to pozeral, množstvo televízorov, množstvo chladničiek, prezeral jsem si robotické vysávače a mnohé iné veci a zároveň jsem zbadal, že je tam taký ekosystém. Tie systémy fungujú navzájom. To znamená, všechno je prepojené pomocou Samsung konta. Keby si mi povědal, jaký je ten význam toho ekosystému, toho vzájemného propojení a produktů Samsung? Všimnul jsi si správně. Je to, je to uživatelská příjemnost a jednoduchost. Můžeš mít samozřejmě chytrou domácnost složitou, ale můžeš mít chytrou domácnost, která jenom propojí spotřebiče tak, aby nekomunikovali jenom spolu, ale komunikovali i s tebou. To znamená, aby si kdykoliv věděl, že doma je všechno v pořádku, že jsou zavřené dveře od ledničky, že bere pračka tak, jak si chtěl a přijdeš domů včas. Zároveň ty spotřebiče ale umí být chytrý třeba v tom, že když máš pračku a sušičku, tak sušička si vezme vlastně program pračky a ví, jak má sušit prádlo. Ty už nic neřešíš, jenom to samozřejmě fyzicky vemeš, přehodí. Pak to můžeš propojit s televizorem, to znamená, uvidíš notifikace, takže když budeš mít prostě pračku někde zavřenou, tak víš, že doprala, můžeš prostě tam přijít, můžeš si odložit to oznámení ještě jednou, aby ti to připomnělo a tak dále. Takže je to, je to jednoduchost a příjemnost. To než je na celé výstavě byly ale všem televizory. OLED televizory, to je zajímavá věc od Samsungu. A já Oh, veľmi veľa testujem televízor. Ja musím povedať, také 2-3 roky, asi 2 roky je tomu tak, že. Nainstalování toho televízora je absolutně jednoduché pomocou smartfónu. Hlavně pomocou Galaxy smartfónu, ale dá se to a jsem to dokonce i s iPhonem a funguje to. Tam v podstatě nemusíš zadávat meno, heslo a podobné jiné věci, všetko vlastně zdědíš. Funguje to i mezi jinými tak to je jednoducho? No úplně takhle jednoduše to nefunguje. Respektive vlastně ano, ale ten výsledek není tak impresivní. Mm -hmm. jo. A obecně bych spotřebitelům doporučil, když instalují jakýkoliv chytrý spotřebič, vzít si k sobě telefon, chvilku počkat, jestli se něco nestane a takzvaně pomaleji číst, než klikat. <laughs> jo? To vždycky a... funguje. Přesně tak, přesně tak. Tu chvíli prostě je možný třeba tu pračku a sušičku nainstalovat řekněme na pět kliků. Telefon řekne, našel jsem spotřebič, chcete ho přihlásit, Wi-Fi, kterou používáte vy, ano, v tu chvíli nikam nezadáváte heslo, takže pokud prostě budeš mít třeba opravdu složitý, neprolomitelný heslo, tak ho nemusí zadávat. Ten telefon ho vlastně tý pračce předá, takže v tomhle je ta jednoduchost a příjemnost. No už jsem to naznačil, že viděl jsem tam teda S95C, jako nový televizor OLED. Jaký je vás těch OLED televizorů a QLED, který jste stále mám ten, jsem ten dojem, že ta vlajková loď je stále ten QLED. OLED je tu, ale ak si chcete vybrať to absolútne najlepšie, 98-palcový televízor tu je. QLED. No, je to tak. A... Ty televizory naše spojuje jedna věc a to je kvantum do technologie. Prostě na Samsungu je hezký, že dokud nedokáže tu technologii udělat tak dobře, aby s ní byl sám spokojený, tak ji prostě nekomercializuje. Máme QLED televizory, využívají kvantum do technologii, řekněme, že jsou to takové lepší základní televizory, na druhou stranu té společnosti umožňují prostě dělat taky lifestyleovou řadu, ale které se určitě dostaneme. Ano, ano. Pak máme Neo QLED řadu, což v podstatě je QLED, který používá Minilet po podsvícení, to znamená ano. nepočítaně mnoho zón, které se dokáží stmívat. A pak máme i OLED televizory, které ale taky využívají kvantum do vrstu. To znamená, krom toho, že jsou tam ty benefity organické technologie, zapínám, vypínám jednotlivé body, tak zároveň prostě můžu nebo dosahuju vysokých jasů, respektive dosahuju kvalitního objemu barev při vysokých jasech, což je asi důležitější. No. Vy používáte vlastní OLED panel, to znamená, něj je to jako v případě tak celé konkurencie, kde používají nejčastější tento OLED display od jiné korejské značky, tak aby jsem to povedal. Vy máte svůj vlastní, je to tak? A máme svůj vlastní. V tuto chvíli vlastně v tuto chvíli všechny televizory OLED od Samsungu využívají panely On Samsung display. Ja som testoval ten najnovší model, C, a musím povedať, že ten je oveľa lepší, ako bola ta prvá verzia, ale ani tá nebola zlá. <laughs> ale v tomto prípade je už to rozdelenie, to znamená, že je tam ten One Connect Box a viem si napríklad ten OLED televízor dať na stenu, dobre to vyzerá. Ako sa vám vlastne oplatilo to, to rozdelenie tej elektronickej časti a toho samotného televizora, To znamená One Connect Box, ktorý si viem poskrývať pomocou, no vy to voláte, že Invisible Cable, troška ho vidno, ale zasa nie až tak veľmi a dokáže už dneska prenášať aj 230 V napájanie, čo je super. A Displeja. To znamená, oplatilo se vám to, chtějí to používatelia? Já si myslím, že se nám to vyplácí moc. Tak je to zajímavý, není to úplně běžný. Na druhou stranu, ten zákaznický feedback nebo ta jejich zpětná vazba koncových spotřebitelů je, pokud to jednou mají, dějí to znovu a chápou, že to je prostě věc až pro prémiové televizory. Je tam dobré v tom, že se to dá pěkně poskrývat a nevidno vidno potom tu spleť těch káblů, což je tak a největší výhoda tak nevidíš kabely a samozřejmě je to i jednoduchý v tom, když chceš připojovat další periferie. Jo, samozřejmě ovladač je bluetoothový, to znamená, že není žádný problém tu krabičku vzít a se, ten One krabičku vzít a schovat ji prostě do skřínky. V té skřínce mít taky třeba herní konzoli, i když to už se Samsungem taky není úplně potřeba, ale prostě jenom tam připojit jakoukoliv jinou další periferii bokem. No, je to tak, máte zajímavou technologii, že je možné cloudovo hrať, teda máte spolupráci s Microsoftem a konkrétně s Xboxem a je možné hrať, nedávno jsem to zkoušel na projektoroch, super to vyzeralo, konzolové hry bez toho, aby som mal konzolu, stačí mít herný ovládač a Game Pass. A to je super, to si myslím, že to je i do budoucna a viděl jsem, že už je že aj konkurencia z Japonskán to takto nejako začal robiť. Takže určite to má nějaký význam. Poďme na tie lifestyleové televízory, to je špeciálna téma. Aby som to teda tak povedal, lifestyleové televízory, bol som dokonca vtedy, keď sa uvádzali úplne prvé modely, tedy ještě na Slovensku aj v České republike neboli dovážané. The Frame, to znamená niečo, čo vyzerá jako obraz, tedy to ešte nevyzeralo až tak, ako to vyzerá dneska, že takmer máš ten pocit, že je to plastické a ten reflex je naozaj znížený tak, že človek uverí tomu, že je to naozaj obraz a môžem si tam dať nejakú Dneska je to tak, když si předplatím, tak mám naozaj pěkné díla. Mesačný poplatok je tam méně jako 6 eur, takže ak to někdo ak to chce, tak naozaj je to celkom zaujímavý zdroj, pekných obrázkov. A pokud se vám to oplatilo na Slovensku a Česku? A samozřejmě jsou další modely jako The Frame. Tak Frame je majorita těch Leicesterových televizorů, tak je dobře, že s ním začínáme. Já to mám rád, no já mám doma Frame. Možná sa... bych si ho pořídil znovu, nebo prostě baví mě to. Je to jiný, je to zajímavý, pro spoustu lidí něco nový. Tak se snažím i trošku edukovat kamarády a okolí. Ale zpátky k otázce, vyplatilo. Jo, prostě frame jako takový tvoří neúplně zanedbatelnou část prodejů našich televizorů a už řekněme významnou část prodejů QLED televizorů. Takže kombinace the frame, to znamená televizor, který dokáže zobrazovat obraz. Je to mimochodem jediný televizor s matným displejem na trhu, pokud se nepletu. To znamená, pokud chcete minimalizovat odlesky a zajímá vás umění, tak je to ideální volba. Vedle toho můžete mít the serif, což je zase volně stojící televize v prostoru. Mimochodem, myslím, že serif je dokonce starší než the frame, že vlastně první koncept chytrého televizoru byl serif. Ale na Slovensko přišel měsíčně. To určitě, ale jako obecně globálně, myslím si, že ten koncept byl první, ale to vlastně vůbec nevadí. Pak máme Sero, otáčecí televizor pro mladou Gen Z generaci. Tam si musím přiznat, že ještě jsem tomu na chuť nepřišel, ale zase znám pár lidí, kteří to doma mají a je vidět, že prostě jejich děti 15, 16, 17, 18 let to prostě používají a baví je to, takže určitě to na, na nebo své místo na trhu má a ty prodeje nejsou v tisícovkách měsíčně, ale prostě jsou to, řekněme, vyšší desítky. No a pak máme projektory, které taky jsou pro nás lifestyle, není to teda televizor jako takový, ale ta kategorie prostě k tomu, k tomu spěřuje a tam máme buď premiér, to znamená televizor na doma, na zeď, velký obraz, skvělý zvuk, anebo the freestyle, zná malý projektor na cesty, řekněme do dětského pokoje nebo tak a to je zase produkt, který vedle mám fakt Osobně si myslím, že freestyle v té nové druhé generaci je super dopracovaný, protože tam se dá urobiť to, že se dají skombinovat dva takéto projektory a vytvoří potom až 160 palcový obraz, premětá na tom fotografie. A rovnako je tam ta podpora toho cloudového hraní, takže v podstatě je tam rovnaký operační systém jako v televízoroch. Takže to, co je v televízoroch, to se dá urobiť i na projektore. Výhodné je, že The Freestyle 2 je možné používat naozaj v teréne. Tam na tej IFE bola taká bola také nějaký karavan a tam byl vytvorený obraz, myslím, že na strope toho auta a bylo to poháňané z batérií, jednoducho také naozaj pre mladú generáciu, takže na leto a podobně. Dobré řešení. Řešení je to skvelé, třeba to má rád můj syn, jo. my doma freestyle máme, Kubovi je osm, tak kdykoliv někam jedeme, prostě vždycky vezmeme, on tomu říká bandaska na mlíko, protože ta krabička ano. tak <laughs> jako vypadá. Přidáme k tomu samozřejmě baterku, abychom byli míň vázaní, jestli elektřinu najdeme nebo nenajdeme, ale funguje to skvěle. A ten projektor má, je vlastně televizor, jo? nebo má stejný operační systém. To znamená, jediný, co potřebuje navíc, když máš baterku, tak je internet. No a když máš Samsung telefon, tak internet máš všude, takže to není žádný problém. <hý> no, dá se dostat internetu a jináč, ale dobré. <hý> <hý> Pojďme ještě k dalším zariadením. Zkoušel jsem na té výstavě, tam v prezentačním stánku byla pekná taká demonstrace, že tam byl tyčový vysávač, byl robotický, ale ten tyčový byl tak naviacej zaujímavý a ten mal úvenlou inteligenci. On dokázal rozpoznávat typ toho povrchu, který člověk vysává, proniká ta umělá inteligence i do takýchto zařízení, kde by som povedal, že čo tam může robiť umělá inteligencia? pri chladničke, pri mrazničke, pri vysávači. Ako to je s umelou inteligenciou a Samsungom. Tak proniká, proniká všude a prostě velká část všech investic do R&D jde v Samsungu do, do umělé inteligence. Někdy je to úsměvný, že si si, ano, vysavač s umělou inteligencí, co to je za blbost, ale je to přesně tak jak říkáš, jo? tak máte výkonný tyčový vysavač a ten tyčový vysavač vám prostě vydrží vysávat 40 minut, řekněme. No ale pokud má tuhle tu umělou inteligenci, respektive dokáže vlastně díky nějakým maticím a vzorcům odhadnout, na jakým povrchu vysává, tak zaprvé dokáže měnit výkon toho motoru jako takového, takže řekněme buď šetřit energii, nebo naopak prostě ti zjednodušit vysávání a on zároveň s tím taky jako dokáže upravovat rychlost vlastně toho rotač, rotačního kartáče. To takže, tak. jak... a zobrazuje to i na displeji, takže tomu ještě aj verím, že a, rozpoznal. No, vidíš, dokonce.

Ale ta umělá inteligence proniká, řekněme, do domácích spotřebičů vlastně kdekoliv. Jo. Ten vysavač je jenom taková zajímavost, ale máme i robotický vysavač s umělou inteligencí, který zase jako zajímavost dokáže třeba hlídat tvé domácí mazličky. Dokáže ti poslat zprávu, notifikaci, pozor, pozor, doma se něco děje. Ale máme umělou inteligenci v praní, kde si myslím, že je opravdu důležitá. To znamená nejenom, že ta pračka dokáže třeba zvážit prádlo a k tomu trošku upravit program, ale umělá inteligence ti dokonce nabízí programy, s kterými ty nejvíc pereš. To znamená, že jak máš to točící kolečko a pračce, tak když budeš často prát barevný prádlo, tak časem bude na prvním, druhém, třetím místě. Nebudeš muset jezdit tak moc doprava. Je to zase drobnost, ale pomáhá to tady. Pomáhá umělá inteligence šetřit vodu. To je prostě teď velký téma. Jo? To znamená, úspory už dosahujeme nejenom tím, že měníme teplotu vody a díky jako bubble perem prostě na nízké teploty, ale dokážeme ještě zase díky kombinaci množství prádla, typu prádla a tak dál měnit ještě vůbec tu spotřebu a řídit ji a zase něco málo uspořit pro planetu, ale samozřejmě pro koncový spotřebitele. Ta téma ekologie byla nám Velmi veľmi, som to cítil tam, že ano, chce do, ísť, do toho ísť Samsung tak naplno a nie len Samsung, viděl som to takmer pri každej firme. Neviem, nakoľko je to téma pre ľudí na Slovensku, hlavne staršiu generáciu, ale myslím si, že mladí ľudia už na to reagujú, lebo vedia, že teda, ak ich deti majú v niečom žít, tak musíme sa o to postarať teraz a nikdy inokedy. Vy tam máte také zaujímavé veci, že napríklad dialkový ovládač k televízoru už nemusí mať baterky, batérie, ktoré treba nejakým spôsobom recyklovať, ale nabíjate pomocou, O vy to hovoríte, že solárneho, ale ono stačí normálne osvetlenie, které je v obývačke, takže pomocou světla sa to dokáže nabiť. Potom je tam využívanie neviem, rybárskych sietí, čo som si, to som si hneď to by nikoho nenapadlo. Máte tam, myslím, spoluprácu s firmou Patagonia, ktorí vyrábajú také ekologické ošatenie. Ako je dôležitá vlastně ta téma Samsung a ekológia? Tak já ja si myslím, že to Téma je důležitý obecně. Jo? A je to přesně tak, jak si říkal: pokud naše děti a děti našich dětí tady nějak žít mají, tak my nějaký změny dělat musíme v tom, jak to zdroje budeme využívat. Ale pro Samsung to je důležitý taky. A k té otázce, já si začnu tou Patagonií, což je fakt zajímavý, ale na IF je to bylo vidět u spoustu jiných brandů, než jsme zase jediní, ale Hej. prostě máme, a už ho budeme mít teď brzo v prodeji, máme vlastně filtr na mikroplasty. Připojíš tak. k pračce odfiltruješ zase část mikroplastů a když to potom ten filtr, ten zásobník, to kam se to chytá, nevyleješ do umyvadla, tak, ale vysypeš to do koše, tak prostě zase trošku pomůžeš planetě. Máme ovladač, přesně jak si říkal, dokáže vlastně se nabíjet pomocí světla, nejenom sluníčka. Teď v nový generaci prý dokonce se dokáže nabíjet pomocí jako Wi-Fi signálu, ale tam už moje jako technické znalosti a škola nesahají, takže to už nejsem schopný moc komentovat, musím věřit inženýrům, že to opravdu dokážou. Ale je to, je to, přesně ten směr. Já si nepamatuju ty tisíce a miliony baterií, které tím Samsung globálně jako dokáže ušetřit, respektive teoreticky ušetřit, ale v praxi to tak prostě funguje. Takže jo, chytrý řešení, které pomáhají ekologii, v tom si myslím, že Samsung je a vždycky bude jako na špičce nejenom svého odvětví. No ja manželka, keď sme vyberali, a nikt som jej nepovedal, keď sme vyberali chladničku, takú also, i poriadnu veľkú, tak si vybrala značku Samsung a teda Nechal jsem to úplně na něj, tak nebudeme učistit, nebudem s něopracovat. opracovat. jediné, co robím so s, s tou chladničkou, tak vyberám z toho jedla. Vždycky má zaujímalo, že jak by se teda naozaj po, pokazila, co se potom stane? Musím já ja tu chladničku potom zobrat si do servisu přijde přijde někdo za mnou, ako je vlastně vyřešený ten servis Také velké techniky. Tak ta chladnička, nebo neumím si představit, že by si tu chladničku vzal do auta a odvezl do servisu a není to vůbec potřeba. Jo, prostě je důležitý znát sériový číslo, ale. Na Chladničce je normálně ve Vnitřní otevřeš, tak kromě toho jídla tam je i takový štítek, mm -hmm. kde je sériový číslo. Zavoláš k nám na infolinku, ať už v Čechách nebo na Slovensku, řekneš, jaký máš problém, ten problém trošku popíšeš. Možná někdy dostaneš víc otázek, než by si chtěl, i jako technických. Ale je to právě proto, aby ten technik, když k tobě pojede, tak aby měl, jasný, řekněme, co nejjasnější představu, jaký problém bude řešit. Jestli je to motor, jestli to je jenom nějaká hloupost, ucpaná hadička, kterou prostě ze zkušenosti ví, že stačí jednoduchý zásah, přesně tak. Jo. Ale třeba u televizoru. Tam to funguje taky. Jo, Televizor, neumím si představit, že by si zase sundával ze zdi 98 palcový televizor, nebo i 55, už sám skoro nesundáš, jo? to je prostě víc než metr. No a tam to dokonce funguje tak, že když chceš, a dovolíš Samsungu, tak se my, my, do té televize vzdáleně připojíme pod tím Super. dozorem, takže neumíme tě kontrolovat a sami zjistíme, co, co, je za závadu a technik jede a má skoro stoprocentně připraveno, co bude řešit. Takže je to rychlejší, jednodušší a hlavně neměl by tam jezdit víc než jednou. Další věc, která má zaujíma, je, že ako vlastně vyberáte produkty, lebo na té IFS já jsem viděl tam věci, které jsem nikdy neviděl na slovenskom a českom trhu. Ako se vlastně rozhodujete o tom, co přivést a co nepřivést? No, musíme se rozhodovat pragmaticky. Ta limitace, řekněme, já Myslím, že je méně a méně produktů, které by čeští nebo slovenští spotřebitelé u nás jako nenašli a nekoupili. Samozřejmě, frame nám chvilku trval, jo, mm -hmm. nějakou dobu nám trvaly ve stavné spotřebiče, ale máme je taky a myslím si, že máme většinu jako barev, které prostě spotřebitelé hledají, ale je to prostě pragmatičnost. Pořád je, řekněme nás, dohromady 15 milionů, no, tak 15 milionů má nějakou kupní sílu, nějaký počet produktů, který tady dokážeme prodat A musíme být prostě pragmatičtí, takže někdy hold je něco, co přivé nemůžeme, ať už kvůli množství, které bychom tady prodali, nebo kvůli jakýmkoliv jiným omezením, ale většinou je to právě množství a velikost trhu. No, nedá se nepočut, že nehovoríš po slovensky, takže je jasné, že to propojení mezi slovenskou a českou je velmi silné. Je to vlastně jeden trh pro pre, pre zastupení Samsung? Ako to je vlastně? No, Samsung má jednu pobočku pro Českou a Slovenskou republiku. Máme samozřejmě českého sales manažera, máme slovenského sales manažera, no, ale já jsem zodpovědný za českou i Slovensko, Slovensko. Takže uhum. to propojení funguje, myslím si, že funguje velice dobře. Vidím naozaj dost veľa zariadení od Samsungu a vyzerajú velmi pekne, a to čo jsem testoval, bol som obyčajně s tým spokojný. Naozaj sa s tým dá dobre robiť. Zajímavá ďalšia vec to, znamená že kam to půjde ďalej? Čo by ešte môžeme očakávať? Ja neviem, ta chladnička. Vy ste prišli dokonca s tým, že sa viem na dielku pozrieť, že čo všetko je vo vnútri. Kedy som to tam do dal aké boli zmeny? Čo sa dá ešte vymyslet ďalšie? Díž maně napadá. Těch možností je spousta. Jo, třeba když už budeme u, toho, u té chladničky, tak vlastně naše nová generace chladniček teď taky využívá umělou inteligenci a využívá ji proto, aby se naučila, jak ty se chováš. Jo? Prostě pokud se u vás v rodině stává pravidelně v pět, tak je velká pravděpodobnost, že kolem páté a po páté se párkrát otevřou dveře od chladničky. A běžná chladnička funguje tak, že kdykoliv se Otevřou dveře, tak se pustí kompresor, aby nachladil, protože se čeká, že se vnitřek ohřeje. Hmm. Jo? Chytrá chladnička, nebo ta, která je řízená takhle umělou inteligencí, se vlastně naučí, že se to děje dvakrát, třikrát, čtyřikrát, dělat to nebude, ona se předchladí dopředu, pak u těch dveří to dělat nebude a pak zase vychladí až na konci, řekněme třeba za hodinu, hodinu a půl. Drobnost, ale funguje. A ta chladnička sama o sobě inteligentní není. Ta chladnička prostě jenom komunikuje se serverama, který jsou Jasne. někde jinde a ty pomáhají se vlastně takhle učit. Takže to je jedna z možností. Na IFE jsem viděl i takovou krásnou aplikaci, která se volá, že Samsung Food. Nevím, či to bude dostupné na Slovensku, a by si mohl povedat, jak to vlastně funguje. No Samsung Food už dostupný je, jak na Slovensku, v České republice. Ten launch byl globální, není teda lokalizovaná, ale tady bych se pokusil malinko apelovat na posluchače nejenom tvého podcastu, ale obecně na Čechy a Slováky. Ano. Čím víc budeme sdílet recepty v této aplikaci, tím větší komunitu vytvoříme a tím je větší šance, že i ta aplikace časem třeba může opravdu česky a slovensky s náma komunikovat. Ale zpátky je to taková sociální síť na jídlo. Pokud máš teď domácí spotřebiče naše, pestavní nebo jakou třeba troubu, tak už si měl aplikaci, která se jmenuje Cooking. A tam si mohl zadat recept, mohl si vlastně si předehrát troubu na správnou teplotu, mohla ta trouba se naučit, že po půl hodině má teplotu snížit a tak dále. Prostě takový ty klasické funkce, které už známe z profesionálních spotřebičů třeba. A tohle je vlastně nástavba k tomu. Časem ten Cook nahradí a je určená nejenom pro majitele Samsung spotřebičů. To znamená, ta ambice je, ano, pojďte, používejte, sdílejte, vařte, vařte zdravě, vařte nezdravě, vařte s kamarádama, vařte sami. A samozřejmě, pokud k tomu máte Samsung spotřebiče, tak vám to přináší nějakou výhodu právě v tom jednoduchém sdílení receptů nebo jednoduchém nastavování spotřebičů. Viděl jsem, že ten, ten základ té spolupráce jednotlivých zariadení je ten Smart To znamená, že tam máš prepojené jednotlivé zariadení a dokonce věš některé, když ztratíš telefon, tak věš zapozřet, že kde byl naposledy pojení sluchadla a podobně a Samsung Smartings je otvorený pre třetí stranu. To znamená, že není tam len Samsung a nemůžeme si tam na další zariadenia, a pět dalších výrobců jsem ktorí které existují dokonce na slovenskom trhu. Je to tiež ta budoucnost toho ekosystému, že toto je ta platforma? Já nevím, jestli to je jediná platforma, ale podle mě ta otevřenost je budoucnost. Samozřejmě, můžeš mít systém striktně uzavřený, můžeš mít systém striktně otevřený a systém, který využívá moderní technologie a moderní protokoly. Já věřím tomu, že SmartThings je platforma, která umožňuje spotřebitelům neřešit technické věci, ale řešit to, mm -hmm. co chtějí, nebo to, Čeho chtějí dosáhnout. Když si budu kupovat chytrou žárovku, tak prostě u Samsungu díky standardu Meter prostě neřešíš, jestli je to Zigbee nebo Zývej. je ti to prostě jedno, protože normálnímu spotřebiteli to je jedno. On chce, aby se ta žárovka rozsvítila, zhasla a tohle prostě SmartThings umožňují. A čím dál se budou vyvíjet a posouvat, tím jednodušší to, věřím, bude a tím víc nejenom našich zařízení, ale právě všech třetích stran tam prostě bude a bude využívat ten protokol. Myslím si, že ten protokol Meter jsem si všiml hlavně na výstavě CES v januári tohoto roku. Vtedy to množstvo firm tam prezentovalo. Na Slovensku jsem to ještě až tak neviděl, ale je to naozaj tak, jak si povedal, že tam ti je jedno, že na základě čoho je to prepojené, ty máš ty zariadenia vzájemně prepojené a chceš, aby v aby tvoj prospech fungovaly. Toto bude váš hlavný protokol na komunikáciu? Tak je to do budoucna, věřím tomu, že dokonce jediný, ale to se samozřejmě může měnit, ale prostě Samsung, respektive SmartThings, že SmartThings je samostatná organizace, která prostě dělá aplikaci SmartThings, nebo to rozhraní tak je vlastně lídrem pro vyvíjení metr standardu. A ten důvod je prostě jednoduchost. Takže já věřím tomu, že ano a věřím tomu, že do budoucna prostě toto bude pro spotřebitele zásadně jednodušší a už teď je vidět, že ti ty produkty jako přibývají. No mám tu poslednou otázku, která vyplynula z toho, že keď jsem ohlásil na naší sociální síti, že budeme mít rozhovor Samsung domáce spotřebiče, tak jako uh, důležitá dvo otázka vycházela pri televízoroch podpora respektive nepodpora Dolby Vision. Tak keby si mohl povedať, zatiaľ sa mi zdá, že Dolby Vision neexistuje v Samsung televízoroch, či bude existovat a či vlastně je to potrebné, aby to televízory podporovali. No, neexistuje a Samsung je prostě pragmatická firma. Jo, já neříkám, že Dolby Vision je špatná technologie, není, ale máme tady HDR 10, máme tady Dolby Vision. Ty se na tu televizi, myslím, pojedeš ještě v tomhle týdnu do Prahy podívat, je to ale tak. náš nejprémiovější televizor 98-palcový Neo QLED řady 900 má 10-bitový panel a svítí přibližně 4000 nitů ve špičce. A to je přesně to, co podporuje HDR 10. To znamená, tak, aby si dostal 100% zážitek, musíš mít dostatečně kvalitní zdroj, ale ten zdroj, když bude bude v HDR 10, tak to prostě stačí a lepší to nebude. A vedle toho máme Dolby Vision, který je 12-bitový, samozřejmě podporuje větší asi, ale tady prostě vyhrává, řekněme, korejská pragmatičnost. Proč budu mít technologii, kterou ta televize nepoužije a ještě když to úplně přeženu, za ní musím zaplatit. A všichni víme, že nic není na světě zadarmo a kdo to na konci zaplatí? Koncový spotřebitel, jenom proto, aby věděl ve srovnávači, že to teda Dolby Vision má, ale hmm. pak ho nebude používat. Takže já si myslím, že až budeme dělat televizory z 12 Byty, až budeme dělat televizory, které budou svítit ještě víc, a já věřím tomu, že se toho v Samsungu dočkám, tak dolby Vision bude určitě téma, ale v tuto chvíli si myslím, že je to prostě pragmatičnost a ne, nemáme. Máme HDR10, HDR10 Plus podporu a díky tomu stejně dokážeme jako spotřebiteli zprostředkovat 100% zážitek, tak jak to naši inženýři vymysleli. No, bude to asi tak, lebo ak si dobre spomínam na tej tlačovke, bylo povedané, že Samsung je v oblasti televízorov číslo 1 17 rokov po sebe. A to volá, čo asi znamená. Je to, to je všetko. Verím, že sa vám páčil podcast. Ďakujem pekne, Libor, že si přišel do našej redakcie, že si nám povedal, ako... A musím povedať celkom otvorené, ako je to s postavením Samsungu, ako je to s celým ekosystémom a zároveň ako je to s podporou štandardov. Ďakujem pekne. Díky moc, Andrej, tobe za pozvání, za rozhovor, zajímavé otázky a ešte Děkuji posluchačům a pokud jste to vydrželi až sem, Určitě. tak děkuji. Obzvlášť. Díky moc.